Jako tolik dotazů, co dostávám na pudry, nedostávám snad na nic jiný. Mohla bych vám doporučit jeden jediný pudr, což jsou většinou takový ty transparentní, sypký pudry, ale pojďme si říct na rovinu, že jeden pudr vám prostě nestačí. Tím pudrem dělat přesně tyhle místa v oblasti pod očima, před obličeje, pod konturou. Jako přejela ten obličej celý takhle tím velkým štětcem, který je super, ale přejela si i ty krémové kontury, tak mě to dost zesvětlí a to já nechci. Potom si vezmu bronzer, projedu si ty tmavá místa. Možná je to trošku složitější, ale ten efekt je úplně někde jinde. Tyhle kompaktní pudry, buď to labutěnkou, anebo opět štětcem, ale tím já si domatním ty namáhaná místa a finish toho pudru. Vím, kam sáhnout. Doufám, že to pro vás nebylo až tak složitý a že teď, když se mě budete ptát na pudry, už budete vědět, že vám jeden pravděpodobně úplně nestačí. Tak jo, pro více tipů nezapomeň sledovat a těším se zase příště.